Dámy a pánové, já vás vítám po další době u dalšího videa z herní série Warframe. Dnes nás čeká sortie po další době a máme tady Defeat Ambulance Force. Doufám, že si to video užijete, uvidíme, co nám padne z tohoto sortíčka. Samozřejmě, jak můžete vidět oproti ostatním videům, jsou tady určité efekty nové, grafické, víc tady to loadování. Je to víc propracovaný, je to po jednom z posledních updateů. Každopádně, užívejte, dobře se bavte a jdeme na první část Mobile Defense. To ještě skenuje, nebo spíš už. A tohle jsem si buď tam měl vzít. Sniperku s větším damagem. Jak tam to skončilo, šubel. Aha, nemám žádný. Bohužel. Se pak budu potřebovat podívat, jestli to získá. Abych to mohl případně vzít. Most cunning founder, with my life I protect your sacred crowns. Still on it. Continue to defend. Oh yeah, tam to bouchá. Ještě stojíš? Keep moving.
Shoot. Let's get it there. Terminal is up with me and prepare to defend. I'm in. This will take a moment. Zákeřně a už to tam jede. Still working on it. To defend. Okay. Padne z toho něco? Detected. Lock and load. Šup, prižocot. Já bych tam bylo něco červeného, že? Kde to je? Tak. Pro tohle to stálo se vrátit. Je to tam. Mission complete. Excellent work, Tenno. Co novýho? Nic. Chceme nic nového. This is the future. Power, precision, prestige. The pinnacle of the warsmith's art. Asi já jdu honem do snipu. Ještě stihnu equipped. Rubiko, tak. Pro jistotu. Target today is a corpse rover. Take control and escort the rover to extraction. Trying to scavenge anything of value from these crashed ships. This rover is carrying their most important finds. Keep going. Nobody knows you're here. Sice to bude sranda s tímto skákání, ale... Ale ty káčka jsou fajn. Corpus Rover. Mission complete.
work. We now have control of the rover. Hold on, Tanner. Things just got more complicated. Yeah. The Corpus corrupted the rover's power cell. Of the skin, yeah. I can reconfigure it, but its new source of power will be your Warframe's shields. A wiekan se propadło. So far, so good. So far, so good. Mam ty, brusy nie mam rady równo, no. To je peklo. Zaštítovaný. Au, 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 au. Reversing. Get back in range as soon as possible. It's taking damage. Hey. The Corpus would rather destroy it than let us escape with its cargo. Keep going. Hey, the rover's contents will be a huge boost to our cause. Lehněte, pánové. Ach. Pojď, jedem. Pojď, to je škoda, že nemám nějak extra velké ty štíty. By to rychleji šlo. Au. Tak. Šup. Je to tam. A pryč. Nešený. Tak, co měli? Mese Prime, jasný. Taky. Ember. Jsem chvíli přemýšlel, jestli tam není Revenant. Tak, Hades. Co to tam chce? The pinnacle of the wars. Sekundárky. No, tak to je bída. Ty mám nejhorší. Ty sekundárky. To je takový nic moc.
Tam mám sice premluv jak Jack Harry, ale... No. Není to bohuji co. I bet your advisors paid you to hide Adamos somewhere defensible and undetectable. But you had to show it off, didn't you? As an investor, I must say, I don't approve. Ach, asi možná to bude stačit, uvidíme. Magnet tam je. You're the shadow investor? You ingrate. You could have had everything. And now you seek to ruin your mentor's hard work? Your hard work? I didn't design Animo to be a weapon, and I would have never disabled its governor. Tak, pojďme. Envision this whole venture will come crashing down around you. Each Tenno attack on my ambulance has been logged, analyzed, and refactored from our Animo project. Ah, ty mi tam zůstane bůhno zahláška o otevírání dveří. Why not? You've learned nothing from me. Oh, I've learned one thing back. Never underestimate the competition. No, tak tohle bude sranda. OK, tak toho někdo se smažil hodně rychle. Tak, na tohle to ty pistole asi stačí. It's crucial that Beck takes it back onto his ship as is. No věda. Máš heknutý. Ty je neubrání. Tak. Tak já se si uvědomuji sama, že oni nestřílí. Ensuring prompt delivery in mission critical roles. Tři vteřiny. Tady by si ho měli odvést. Okay.
Vím ale nic. Okay. Au. Je špatné. Fire artillery. Scatter those stainless steel rats. Tak. To taká šilená, myslím, že z ní ještě nemám. Vlastně ani to Warframe a tady z tohohle. Je tady druhý. A? Pes tady jako leží, šup. Everything I own, I built. Worked my way to the top of the board from nothing. You create nothing. You earn nothing. You deserve nothing. Oj. Ty kása.
Ah. No, má to upíšlání těch bestií nemám, prostě ten damage, no. Of others, Fraud. Your hard work is their hard work. You let the burdens rain down while the credits trickle up. Letí, pojď. Teď si musí vzít doba dva. A bude to splněno. Throw everything at them. They will not take this away from me. They will not win. They've not earned it. I know this for certain, Fraud. You've earned this. I'm sorry, animal. Execute the protocol. What was that? My ship? Eject the bridge module. Eject it now. Obligations here are concluded. By your leave. Mm-hmm. Animal, once my pride and joy has been destroyed. I abandoned the project when I fled the Corpus. I should have known it was too powerful to leave in their hands. The Amulus proxies still exist, and they are no doubt formidable. But the threat of their superintelligence is now gone. Thank you, Tenno. Není každopádně zač. Dámy a pánové, doufám, že se vám sortičko líbilo. Dostali jsme z toho tady Riven, jak je vidět. A ukáž, pistol Riven. Každopádně těšte se na další videjko a zatím na viděnou.